Dobrý den, dámy a pánové. Vysočina je místo v centru České republiky, místo s krásným životním prostředím, kde by se zdálo, že je ideální žít. Ve skutečnosti je opak pravdou, každoročně dochází k úbytku obyvatel, snad kromě Jihlavy, kde je stav stabilizován ve všech větších městech, ale i menších, na vesnicích nám odcházejí lidé pryč. Jsou to zejména mladí lidé, středoškoláci, vysokoškoláci, a to je nebezpečný trend, který je potřeba zastavit. Ptáme se, proč nechtějí žít na Vysočině, proč tam chtějí jezdit jenom na chalupy. Možná těch důvodů je víc, jedním z nich je určitě špatná infrastruktura dopravní. Máme disproporci v jednotlivých regionech, jsou tam regiony jakž takž, ale je jich spousta, kde opravdu jim není co závidět k životu, ať už je to Třebíčsko, Jemnicko, nebo na severozápadě Ledečsko, mohl bych pokračovat. Životní prostředí je také otázkou, kterou se budeme zabývat. Určitě se mi nelíbí dosavadní vysvětlování potřebnosti rozšiřování dobývacího prostoru pro jadernou rudu u Brzkova, také hlubinná úložiště. Jsou věci, které s obyvateli Vysočiny nejsou diskutovány dostatečně a je otázkou, jestli vůbec k takovýmto úkonům by se TOP 09 měla připojovat. Rozhodně se mi nelíbí, jak se stávající kraj Vysočina s touto otázkou vypořádává.